zastupitelé, vítám vás na zasedání číslo 36. S dovolením si sednu. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl bych, schází jenom Patymyk. Dobrý večer. Dobrý večer. Patymyk, který teda sedněte si. Teď buď dorazí nebo nedorazí, jak jsme nebyli v kontaktu. Návrh na návrhovou komisi pro přípravu usnesení projednávaných bodů, nebo já bych zase poprosil tebe, máš tam teda? Nemáš? Usnesení. Můžete někdo, já jsem to udělal. Tak, děkuju. Návrh ověřovatelů zápisu, Radkou, jestli můžu, paní Astermanová. Návrh zapisovatele, paní Fatková. Program projednání a schválení. Já jsem vlastně na našich webových stránkách a dole na úřední desce vysel program dnešního zasedání. Ten program je úplně stejný, akorát jsem prohodil vlastně bod D s bodem A. Čili přečtu, jak bude program dnešního zasedání za A. Projednání a schválení společnosti na přípravu výběrového řízení na zhotovitele díla rekonstrukce uličního prostoru ulice Pražská, díloviště. Za B. Zhotovitele, dobrý večer. Zhotovitele díla díloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uřiště. Za C. Poskytnutí investičního úvěru obcí díloviště na realizaci díla díloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uřiště. Za D. Smlouvy o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemena, služebnosti a smlouvy o právu provést stavbu číslo 4, pomlčka 12, 601, 6605, lomeno VB01, díloviště lomena 221, lomeno 4, pomlčka KMN, zrušení NN. Termín pracovní schůzky, prosím, je možná to bude dřív, ale zatím 15.5. 19 hodin na obecním úřadě díloviště. Zasedání je potom 22.5. 19 hodin v Hasičské zbrojnici. Informace. Vykrádání rodinných domů v dílovišti. Za B. Vysvěcení staré Hasičské zbrojnice dne 4.5. v 16 hodin. A za C. Vyhlášení dne čistoty v katastru obce díloviště. Pak budou dotazy občanů. Tak, jestli jste pro takovýto program... Já teda můžu, já bych rád řekl, že by bylo fajn že bod číslo B, nebo písmeno B, teď nově podle mě na tom programu být nemá, protože odporuje jednacímu řádu našeho zastupitelstva. Je to z toho důvodu, že mají být podklady pro zasedání zastupitelstva všem zastupitelům doručeny 4 dny před zasedáním zastupitelstva, což se v tomto případě teda rozhodně nestalo a tedy jako je velmi těžký se na to připravit. To znamená, já bych požádal o vyřazení tohohle z toho bodu, z tohoto jednání. Ano, kdo je pro, aby jsme vyřadili tento bod? Jeden, kdo je proti? Návrhu, děkuji. Tak, a teď hned začneme, začneme projednávat projednání a schválení za A společnosti na Můžu se jenom přihlásit? Ano. Já bych, jestli můžu, protože úplně stejně, jako jsem se přihlásil dneska, já se přihlásila v prvním bodě paní Jana Trumková, přečetla petici 3 občanů. Nebyla to petice, byla výzva. Já jsem se podíval, kolik je voličů. Víceméně to je necelé 1% voličů, kteří vlastně nás vyzývají, aby jsme už nic nedělali do konce našeho volebního období. Varují nás před trestním stíháním. Nemáme rozhodovat o školce, nemáme víceméně rozhodovat o Pražskou ulici, nemáme rozhodovat o točném autobusu. Já bych tomu jenom chtěl říct za sebe. Když nebudu nic dělat, proč bych tady ještě dál byl? Takže já budu dělat dál. Samozřejmě, pokud udělám něco špatně, klidně mě žalujte. Rád se nechám žalovat, jestli udělám něco špatně.
Slyšel jsem, že už jsou ty občany 4, kteří to podepsali. To je pořád ještě 1%, nebo 1,2% voličů. Já chci opravdu pracovat pro všechny občany. A rád bych opravdu udělal to, co teda víceméně jsme měli nějaké náplni. Bylo nám vyčítáno sdružení, že neumí získat dotace. Neumí získat dotace, byl to veliký problém, že neumí získat. Získali dotaci na ulici Pražskou. A teď nám tím samým, ne sdružení, ale občany, kteří v tom sdružení jsou, bylo řečeno, nic už nedělejte, protože to neumíte. Jo. Takže nevím. Takže napřed nám vyčítali, neumíte získat dotaci, teď jsme ji získali, zase je to špatně. Takže očekávám nějaký námět třeba, jestli by ty lidi, kteří znamená nějakým způsobem spolupracovat, to je jedna věc. Potom bych rád, když tady se píše, zaznělo z úst pana Černého. Černý jsem já a černý je můj bratr, když tady byli spoustu černých. Prosím vás adresně, protože to vypadá, jak kdyby to říkal já, že tady od 70 let už školka není a čeká se na ní. Takže já to bych poprosil, pokud byste ten dopis chtěli nějaký způsob přeformulovat, abych tam pana Milana Černého. Ne, mým ústama. A naposledy ještě opakuji, že opravdu, pokud uděláme něco špatně, klidně mě nechte trestně stíhat, ale jako všechny 3 body, které tady jsou vypsány, já podpořím. Děkuji. Děkuji, to pak asi bude dotazy občanů. Já bych se vrhnul na program a schválení společnosti na přípravu výběrového řízení na zhotovitele díla rekonstrukce uličního prostoru ulice Pražská. Pan Černý už to řekl a já mám tu čest, teda opravdu dneska jsme s Ropou dostali vlastně oznámení, že dotace na ulici Pražskou byla schválena. Takže opravdu to jsem hrozně rád. A já bych jenom chtěl, aby tady vlastně zaznělo právě, že my ty dotace neumíme sehnat, tak jedná se o vlastně dílo v ceně 25 240 000 korun včetně DPH. Z toho dotace je 17 840 000 a podíl obce je 7 396 000. Čili jenom tím chci říct, že takovouhle šanci obec už nikdy asi mít nebude, protože takhle vysoká dotace jsme asi největší, kterou jsme teda v rámci těch obcí dostali. Považuji to opravdu za nutný z jednoho prostého důvodu, že ulice Pražská je ve velmi špatném stavu, nejsou tam chodníky, je to pro maminky nebezpečný, pro děti je to nebezpečný a druhý důvod je, že jsou problémy s dešťovými vodama. Díky tomu, že bude vlastně dešťová kanalizace prodloužena až prakticky k Jirkovi k motorestu, tak tím se vyřeší strašně moc vlastně to, že ty dešťové vody budou odvedeny a nebude vyplavovaná Čovka, nebude paní Wiesnerová vyplavovaná, protože to je vlastně ten problém, který teda byl. Takže teď je vlastně všechno v tom, aby jsme zdárně do konce roku tuto dotaci prostavili a tu ulici Pražskou prostě realizovali. Já jsem to prohodil z jednoho prostého důvodu, ten bod. Předtím ještě budeme schvalovat zhotovitele díla Jíloviště, výstavba objektu nové mateřské školky. Z toho důvodu, že vlastně tato částka 25 milionů je vlastně částka na základě položkového rozpočtu k té stavbě a určitě bude vysoutěžená míň. Čili určitě ty peníze, které se ušetří na této stavbě, se přesunou na vlastně to vybudování té mateřské školky. Čili to si myslím, že máme na ní 3 miliony v rozpočtu a možná si půjčíme, nebo opravdu to bude minimálně, no uvidíme jaký množství, ale je to v moci této obce bez velkého zadlužení tu školku realizovat. Já už k tomu víc bych asi neřekl, jenom vlastně teď je prvním krokem je, že musíme schválit společnost na přípravu výběrového řízení na zhotovitele díla rekonstrukce uličního prostoru ulice Pražská Jíloviště.
Já jsem dostal vlastně díky usnesení na minulém zasedání pravomoc, protože to je zakázka malého rozsahu, je to vlastně do 200 000, abych oslovil 3 firmy a nejlevnější vybral. Oslovil jsem 3 firmy, budu jmenovat. První firma, která je teda, nebo začnu to o té nejlevnější, firma Counter Investments, vlastně AS, která nám vlastně zajišťovala žádost o dotace na tu ulici Pražskou, nabídla nejnižší cenu 78 650 korun, je to včetně DPH. Druhá firma je to VSP advokátní kancelář SRO, včetně DPH 108 900 a třetí firma je firma Akon 127 050 korun, včetně DPH. Já navrhuji vám, zastupitelům, aby jsme schválili firmu Counter Investments z jednoho prostého důvodu, že zaprvé je vidět, že tu dotaci nám vlastně vyplnili a připravili velmi dobře tu žádost, že jsme tu dotaci dostali a myslím si, že i zdárně vlastně udělají i to výběrové řízení, které bude velmi důležité, aby jsme teda opravdu stihli ten termín. Čili k tomu víc už asi nebudu říkat, jestli z vás, zastupitelů, k tomu někdo něco má. Já bych to chtěl mít pochybnosti, jestli ta firma je ta správa, která to dokáže prosadit. Já si myslím, že no, těch pochybností bylo spoustu. Víceméně se ukázalo, že opravdu jsme vybrali dobře a vidíte sami ten výsledek. Já bych poprosil pane Čermino, prosím to přečti, usnesení. Takže za A. Schvaluje výběr společnosti na přípravu výběrového řízení na zhotovitelné díla rekonstrukce uličního prostoru ulice Pražská Jíloviště. Zastupitelstvo obce Jíloviště schvaluje, aby společně s Counter Project Advising AS Havlíčko 15 1000 Praha 1 zajistila výběrové řízení na zhotovitelné stavby rekonstrukce uličního prostoru ulice Pražská Jíloviště za cenu 78 650 korun včetně DPH. Kdo je pro? Děkuji pěkně. A teď asi bod, který teda tady zajímá maminky. Je to vlastně projednání a schválení zhotovitele díla Jíloviště výstavního objektu nové mateřské školky v ulici Uhřiště. Já nechci dlouho mluvit, ale chtěl bych se 2 věci bych chtěl k tomu říct. Za prvé, že už 8. a ještě předtím v roce 70, jak říkal správně pan Černý, tady vlastně bývalý národní výbor, ale ne, ale nebo tak ty jsi to neříkal, tak někdo jiný, tak, že vlastně už usiloval národní výbor, aby tady byla školka. Nikdy k tomu nedošlo v těch 70. letech, ale pak dokonce se místo toho, aby na Jílovišti, tak se stavěla na Řice. To vlastně byl problém teda těch orgánů. Teď vlastně díky výzvě, teda je i problém vlastně části občanů, aby teda ta školka se postavila. A já chci jenom říct, že 8. října 2008 na schůzce okrašlovacího spolku obce Jíloviště padl požadavek už tehdy, aby teda vlastně se zajistily možnosti školky v obci a získat podklady pro posouzení využitelnosti školky v následujících letech a tak dále. Zastupitelstvo obce, které vlastně vzešlo z voleb v roce 2010, a tady bych chtěl říct, a je to teda, a přečtu to, že Sdružení pro Jíloviště, který teda jsem byl členem, a tamhle pan inženýr Dlouhý taky, tak mělo ve volebním programu, a Ivo Černý taky, a tady Franta Andresu, jsme měli v programu využít multifunkčního objektu číslo popisné 260 pro potřeby obce. V suterénu vybudovat školku a poštu, v přízemí zachovat společenský sál a restauraci, podkroví využít pro obecní úřad, knihovnu, archiv a místnost, kde by se mohla scházet mládež a seniori, ale také ordinace pro praktického lékaře a zubaře. Podmínkou tohoto záměru je však to, aby se obec neúnosně nezadlužila. A to je problém, který toto zastupitelstvo mělo. Celé teda, teď už to vlastně je 4. rok, kdy jsme nechtěli zadlužit tu obec. Usilovali jsme o koupit vlastně restaurace u Astermana. Vlastně to považuji, že se to nepovedlo za
vlastně opravdu pro hru, protože tam by to bylo úplně ideální, ta školka, bez nějakých problémů, mělo by to nějaký prostě ráz styl a vlastně ty peníze jsme si mysleli, že díky těm 7 barákům na ten půjček získáme 7 zastupitelů. Nedošlo k tomu, bylo referendum, čili vlastně my jsme se pokoušeli dál vlastně koupit tu restauraci u Hastermana, ale bohužel ty finanční prostředky obec nemá tolik, aby teda mohla koupit, rekonstruovat. A z toho vlastně vznikl koncem roku minulého vlastně nápad, že jedinou možnost a jediný pozemek, který máme, je za tou fotbalovou brankou. A jediná možnost je vlastně postavit dřevostavbu, která by byla rychlá, která by vlastně byla postavená vlastně, když by se to povedlo do konce tohohle roku. Čili to bych chtěl říct. A ještě další věc je strašně důležitá, jak všechno dlouho trvá. I tohleto, že jsme se vlastně řekli, že to uděláme tím nejjednodušším způsobem, to znamená výzvou, tak jsme vlastně odsouhlasili 23.1. v roce tohoto roku, vlastně, že jsme schválili dokumenty, požadavky zadavatelů na rozsah a obsah díla. Pak vlastně 22. jsme schválili výzvu a dneska máte duben a ještě nemáme vlastně zhotovitele. Čili opravdu, jestli teď neschválíme toho zhotovitele, tak tu školku nepostaví, ta bude možná reálná, protože to nové zastupitelstvo, než se nějak zorientuje tohle, uplyne do 2015, bude do 2016 a školka, jestli bude, to sám pán Bůh. Čili já ještě teď tady vlastně navážu, co pan Gorel teda tady, že jsme to měli vlastně odložit tohleto. To mě teda docela překvapilo, protože kdyby si přečetl tu výzvu, ne, tu školku, to je právě, to mě velmi překvapilo a bohužel teda vůbec tohle nechápu, protože ta výzva, která visela, která jste se s ní mohli seznámit, tak je důležitý, že přečtu kritéria pro hodnocení a termín otevírání obálek. Jediným hodnotícím kritériem pro zadání zakázky je nejnižší nabídková cena, včetně DPH. Pořadí nabídek bude stanoveno podle výše nabídkové ceny. Nabídky budou seřazeny podle absolutní výše celkové nabídkové ceny v KČ, včetně DPH, od nejnižší s tím, co nejvýhodnější nabídkou bude nabídka s nejnižší celkovou nabídkovou cenou v KČ a tak dále. Otevírání obálek bude dne 10.3. O výběru nejvhodnější nabídky rozhodne s konečnou platností zastupitelstvo obce, o čemž budou uchazeči písemně vyrozuměni. Čili já jenom chci říct, že vlastně hodnotící komise otevřela obálky, zjistila vlastně nabídky jednotlivých firm, byly 4, vyloučila jednu firmu Toax, protože nesplňovala to zadání zadavatele a pak si dala požadavky. Můžu k tomu já? Ne, tak bych to domluvil. Na požadavky na doplnění. A to vlastně, to doplnění ty firmy vlastně splnily a chci říct, že ta firma s nejnižší cenou nabídkou, to bylo Urbiosisto, měla, a to když tak vám tady můžu z té smlouvy přečíst, že vlastně tu nabídkovou cenu udělala, koresponduje vlastně s tím naším zadáním. Čili vůbec nevím, co byste měli, Honza byl dneska do mě, já jsem mu předložil vlastně to, co ty firmy, ty dodatečné vlastně podmínky, nebo to, co měli doplnit a nevím, co by měl o to studovat. Čili nechápu to, nerozumím teda, je to jenom zase takový zdržování a jenom alibismus. Čili já si myslím, že po školce bylo toho dost a jediná šance... ještě já? Ano, taky rád. Jo. Takhle, to nebyly ani doplňující informace nebo podmínky. My jsme se jenom zeptali těch firem, jestli opravdu tam mají všechno, co jsme chtěli. Jo. Dejme tomu, jestli opravdu, protože všichni napsali, že souhlasí s těma podmínkama. Ale my jsme si nebyli jistí, jestli si to třeba jako nevyložili jinak. Tak jsme nechali dělat nákresy té školky, jak to má vypadat, jestli tam bude ta střecha územní plán, jestli tam bude parkoviště. Jo? Oni všichni se zavázali, že to udělají, ale my jsme si opravdu jako komise nebyli jistí, jestli tam všechno je. Tudíž
víceméně je to trošku nad rámec, protože když jsme řekli, ano, oni to slíbili, splnili. Jde o cenu jednoznačný vítěz, ale my jsme si ještě tohleto nechali dát jakoby navíc, aby jsme se ujistili, jestli opravdu jsme se pochopili, jestli to všechno splnili. A já opravdu nechápu, co tady je za problém. A teď se přihlásil Honza do diskuze a tak bych rád slyšel. Já si nemyslím, že jako tady je nějaký problém. Já si myslím, že za prvý jsme měli na minulém zasedání zastupitelstva zápis, ve kterém bylo řečené, že toto zasedání zastupitelstva, který je dnes, má být 17. Následovalo jeho posunutí o 14 dní dopředu, což teda chápu, protože je potřeba spěchat. Na druhou stranu celý minulý týden jsem byl pryč a o tom, že se přesouvá, jsem se dozvěděl dneska. Já jsem se dozvěděl v pondělí. Respektuju, bez problémů. Na druhou stranu, pardon, já to domluvím. Na druhou stranu tyto podklady, já bych se rád prostudoval, očekával jsem, že teda, jestliže hodnotící komise doporučila něco k doplnění, tak ty doplněné podklady si také hodnotící komise nějakým způsobem přečte a předloží teda, ano, předloží aspoň informaci, byly doplněny správně nebo nebyly doplněny správně. Tuto informaci já jsem bohužel nedostal, byť teda jsem se jako o to snažil, aspoň co šlo, tak prostě dneska mi bylo řečeno, že tady jsou podklady. Ale hodnotící komise o nich neví, nebo možná ví, ale nesešla se. A tedy, protože to je věc, kterou já jsem jako zastupitel delegoval na nějakou hodnotící komisi, tak od hodnotící komise nemám žádné jakoby v tomhle případě výstupy. A žádné výstupy tedy znamenají, že nebyly podle mě dodány podklady 4 dny před zasedáním zastupitelstva, což je teda v jednacím řádu absolutně jasně napsaný. Potom je tomu já. A i když si teda vezmu, že jsem dostal tyhle ty podklady o doplnění sám, tak prostě si je můžu prostudovat, dobře. Nicméně pracovní schůzka byla včera, což teda taky není 4 dny před zasedáním zastupitelstva. Prostě kdyby toto bylo tak, jak bylo původně naplánováno, standardně 17.4., tak mohlo všechno z toho pohledu proběhnout úplně v pohodě a není s tím vůbec nemusel by s tím vůbec žádný problém. Určitě bychom si to všichni nastudovat, včetně mě a bez problémů. Takže já v tom jakoby nevidím žádný jakoby z tohohle pohledu problém. Co se týká těch nabídek, já si dovedu představit, že se dá říct, že třeba žádná z těch firm nesplnila podmínky toho zadávacího řízení, protože byly požádány o doplnění podkladu a žádné doplnění podkladu v té zadávací dokumentaci napsané nebylo, že bude požadováno. Takže zase tam vidím jako trošičku problém. Další problém, který s tím celým vidím, je, že si dovedu představit, že ta výstava bude spojená s nějakýma vícenáklady a je potřeba si říct, že hranice 6 milionů na jiný typ výběrového řízení není zas tak daleko. Takže je potřeba jakoby tohle určitě zvážit. Já samozřejmě už roky vystupuji tak, že jsem pro školku a snažím se, aby školka byla. Ale v tomhle případě jakoby mám tady pocit, že se to nedělá tak, jak by se podle mě mělo. Proto na to upozorňuji. Neříkám tím, že jsem jakkoliv proti školce, naopak já ji strašně chci. Sám doufám, že za 3 roky třeba tam bude moc další dítě chodit. Prostě tak. Já nevím maminky, který bych chtěl, aby její děti chodili už teďka. To je věc A. Věc B, já jako předseda výběrové komise můžu říct, že nabídky, které byly podány, až na jednu nabídku, kterou jsme doporučili k vyřazení, všechny splnily požadavky, které jsme dali. Nebylo to až tak výrazně doplnění. My jsme si to chtěli upřesnit. Možná jsme udělali chybu, že jsme někomu nahráli v tom, aby se zase prostě něco odložilo. Jo? Víceméně všechno bylo oceněno. Firma Obiosisto dala nejnižší cenu, splnila veškeré požadavky.
my jsme nemuseli vůbec dávat jakékoliv doplnění dotazy, mohli jsme doporučit, vyberte tuhletu firmu, je nejlevnější. My jsme je pořadí těch firm, doporučili jsme, jaké pořadí bude, a víceméně jsme ještě požádali, aby nám ty firmy předložily, co si představí pod tím, že tu školku udělají. Takže to, že vlastně nebyly podklady 4 dny předem, si myslím, že je absolutní, nechci říct hloupost, chci říct jako pochybení možná, ale ty podklady byly už od té zadávací komise. Prostě bylo pouze systém. Nejlevnější nabídka, je to pouze o ceně. Já bych se o tom jako předseda komise bavit. Pokud chcete mě žalovat, tak mě žalujte. Já si to rád poslechnu. Já jenom ještě jednu poznámku. Já jsem vlastně tohleto vlastně zasedání posledního minulý týden, a jestli se nemýlím v úterý, čili to je víc než týden. A důvod, proč pracovní schůzka byla včera, bylo, že ty doplňující podklady ty firmy měly dodat včera do 12 hodin. Čili přesně to řekl pan Ivo Černý, čili já už tomu opravdu nechci nic říct, jestli máte zastupitele, ty Radku, ty ještě. Jestli jste ale poslouchal si někoho z té hodnotící komise teďka? Jestli nezískal ty informace? No jasně. Jo, mluvil jsi s Joušem. Ne, já jsem mluvil s paní Doubkovou, ale... Joušem jsem se nám stačí. To já si myslím, že teda to nestačí. Tak, já si myslím, že tohle Můžu k tomu ještě něco? Tady zazněla jedna obava, že by tady v případě nějakých víceprací nebo něco takového to mohlo přejít přes 6 milionů korun, pak bychom se dostali samozřejmě do nějakého střetu se zákonem, protože už by to byla zakázka většího rozsahu, že asi na to narážíš. Tak, jak to bylo zadané, pokud to všichni splnějí, není předpoklad víceprací, pokud si je nevymyslíme my, takže by to mělo přišlo jenom těch 6 milionů korun. No, jako si myslím, že to je takhle. Na druhou stranu zase musím říct, že mě zaráží, že tady byla včera nějaká schůzka, protože já jsem dostal SMS, že se ruší. Ne, pracovní ne, to ne, hodnotící. To jste se trošku, to jsme si nerozuměli. A to jsem opravdu psal tam hodnotící. No, pracovní byla. Mrzí, že se nemohl zúčastnit. Budu příště kontaktovat. Já jsem byl na jsem se taky nezúčastnil. Já si myslím, že to bylo dostačující ze strany sdružení, jsme to slyšeli. Já bych rovnou i o přečti usnesení a... Takže Zastupitelce obce Jíloviště schvaluje zhotovitele díla Jíloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uřiště. Zastupitelce obce Jíloviště schvaluje výběr nejvhodnější nabídky na veřejnou zakázku malého rozsahu s názvem Jíloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uřiště. Uchazeče Urbio System SRO, sídlem Stiby 783 250 66 Stiby, IČ 289 93 012 za celkovou cenu 4 872 korun, 1856,74 korun, včetně DPH. Zastupitelstvo obce Jíloviště dále schvaluje vyřazení nabídky společnosti Tollax SRO, sídlem Křižíková 148 034 186 008, IČ 281 69 16 pro nesplnění zadávacích podmínek ze stanovených zadavatelem. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuju. Za C. Poskytnutí investičního úvěru obci Jíloviště na realizaci díla Jíloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uřiště. Čili k tomu bych chtěl říct, zase jedná se o směrnici naší číslo 1 z roku 2009. Je to v mé pravomoci. Já vlastně oslovím 3 bankovní domy. Vlastně jenom bychom v tom usnesení měli mít vlastně výši toho úvěru a dobu splácení. A nejlevnější nabídku toho úvěru, toho úroku, tak vlastně vybrat. Myslím si, že teď 3 miliony to určitě nevybereme.
že to bude nižší částka, protože určitě ta částka za tu pražskou bude nižší a ty peníze se přesunou do té mateřské školky. Ale aby jsme měli rezervu, aby bylo i na vybavení té školky, na všechno, tak je to ta částka 3 milionů, kterou bychom si půjčili, ale asi bychom ji určitě celou nevybrali. Čili já bych poprosil, je to v mé pravomoci, oslovím si Domek. Můžu já se starosto zeptat, jaké budou náklady spojené s tím úvěrem teda? No, to až bude smlouva, až vlastně Jde o to, že máme stanovený nějaký pravidla, do jaký výše je to v tvé pravomoci a do jaké výše ne. Takže bych rád... Jde o to úvěr, a ten bude maximálně a říkám maximálně, 150 000, čili je to ta vlastně směrnice číslo 1 bod 1. To znamená, je to do 200 000. Veškeré úroky, které budou spojený s tím... Bude to 150 000. S tím úvěrem budou do 150 000. 150 000. To znamená, že za těch 5 let, na který třeba bude ten úrok, nebudou náklady na úvěr vyšší než 150 000. Tak by to mělo být. Já bych tomu zase, jestli můžu, chtěl říct, víceméně, kdyby se obec nezadlužila ještě předtím, než jsme tady byli jako my zastupitelé, tak tady není ani plyn. Obec byla schopná platit 800 000 ročně půjčku na plynofikaci obce a neměla s tím větší problém. Takže si myslím, že pokud půjde o 3 miliony, ale já nevěřím tomu, že vybereme celý 3 miliony, protože minimálně na ulici Pražské počítá podle kurzu, což se dává, ten normální ceník, to víš ty líp než já. A většinou vlastně, když bude výběrový řízení, tak ty firmy jdou třeba na 5 třetiny kurzu, nebo jako určitě, takže nebude to takováhle, no já vím, ale nebude víceméně ten podíl do toho rozpočtu obce na rekonstrukci ulici Pražská tak vysoký, jak předpokládáme. Takže myslím si, že ten úvěr nebude tak vysoký, jako chceme. A já to beru opravdu jako průzkum trhu. Kdo nám prostě nabídne, neřeším, jestli úroky budou 150 000 nebo 151 000 nebo 152 000, ale řeším to, jestli nám někdo je ochoten ty 3 miliony půjčit za nějakou rozumnou cenu a na nějakou určitou a rozumnou dobu, kterou ta obec může splácet, protože opravdu ta obec si mohla dovolit splácet 800 000 ročně úvěr na plyn. Jo? Bejt takovýhle obstrukce, jako se tady poslední dobou dějou, tak tady nemáme plyn, nemáme vodu, nemáme kanalizaci. Mně už to opravdu začíná trošku rozčilovat a demoralizovat, protože všichni se snažíme něco dělat. A tady už nesmí dělat vůbec nic. Tadyhle prostě bych neměl dělat, já nevím. Takže prosím vás, pojďte se zkusit domluvit. Uděláme průzkum trhu, jaký bude úvěr, jaké má ta obec možnosti a teď tu nabídku nemusí vybrat. Já to spoustu času. Je to jenom zase na druhou stranu urychleně, aby jsme měli jistotu, že když bude potřeba, aby jsme ty peníze měli. Čili já bych poprosil zase přečíst teda to usnesení. Zastupil se obce jíloviště schválení poskytnutí investičního úvěru obce jíloviště na realizaci díla jíloviště výstavba objektu nové mateřské školky v ulici Uhřiště. Zastupil se obce jíloviště, pověřuje starostu obce jíloviště, aby vyhlásil výběrové řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu podle směrnice obce jíloviště číslo 1/2009 na poskytovatele investičního úvěru na vybudování mateřské školky v ulici Uhřiště ve výši 3 miliony korun s dobou splácení 5 let a vybral nejlevnější nabídku. Já bych si k tomuhle tomu dovolil, aby to nebyla starosta, ale zastupitelstvo. To určitě musí schválit zastupitelstvo. Tady je to napsané jako vytrvalo, takže bych to upravil. Souhlasím. Tam když jsi říkal, že starosta udělá, tak starosta udělá teda průzkum trhu. Tam je napsané. Nejde o průzkum trhu. Jestli to skončí, uvidíte ve výši 3 miliony 000 korun s dobou splácení 5 let, tečka. Dobře, souhlas. Dobrý, ano. Tím je to vlastně víceméně průzkum trhu, protože to bude schválit zastupitelstvo. Ano, souhlasím. Kdo je pro? Děkuju. A
dostáváme se k poslednímu bodu, to je smlouvy o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemena a tak dále, a tak to nebudu to číst. Vlastně jedná se o to, že my jsme si vlastně schválili, vlastně zásady ke stanovení náhrad za zřízení věcného břemene, kde vlastně máme takovou tabulku, vlastně už se nemusíme dohadovat. Na základě této tabulky v té smlouvě, která nám vlastně byla dodána na vlastně to zřízení toho věcného břemene, se jedná o 134 metrů délky, jedná se o ulici Lomená, kde se bude pokládat kabel, kde vlastně pak takovýto vysoký ty stožáry půjdou pryč. A vlastně na základě těch našich zásad vychází, že ta částka bude 74 000. Čili já bych vás poprosil, je to na základě teda těch našich zásad, přečíst teda to usnesení. Zastupitelstvo Jíloviště schvaluje smlouvu o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene, služebnosti a smlouvy o právu provést stavbu číslo řídka 4-601-6605/VP/01 Jíloviště Lomena 221-04-K Zastupitelstvo Jíloviště schvaluje smlouvu o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene, služebnosti a smlouvu o právu provést stavbu číslo řídka 4-6605/VP/01 Jíloviště Lomena 221-04-KNN slušení za předpokladu, že úplata za zřízení věcného břemene bude ve výši 74 000. Kdo je pro, je to podle těch našich zásad. Děkuju. Tím jsme vyčerpali všechny body. Já teď bleskově ty informace vykrádání rodinných domů v Jílovišti. Včera zase byl vykradený rodinný dům v ulici na Zvonici, bylo to v noci. Prosím vás, dejte si pozor, zamykejte jak dveře, zavírejte okna. A když jsem vlastně mě kontaktovala policie, tak co je nejhorší, stěžujou si, že vy jako občané nekomunikujete s tou policií. Konkrétně v tom včerejším případě zavolali 2 hodiny potom, co došlo k tomu vykradení. To už vlastně ty stopy, všechno bylo pryč, čili prosím, hlásil jste, nemám teda to číslo na policii, jakýkoliv, když byste viděli nějaký prostě podnět k tomu, že, nebo by vás napadlo, že někdo se pohybuje, nějaký cizí, spíš to vypadá, že to je místní někdo, volejte, třeba i mě zavolejte, musíme opravdu toho rošáka chytnout. Čili vyzývám vás všechny občany, zavírejte dveře, zavírejte okna. Já jsem tomu jenom chtěla říct, když jsou vykradený v noci, tak já se nevím, že zavolají třeba až 2 hodiny po noci, že až když se zbudí a zjistí to, že Napřel správce domů. Ale potom byl ten případ právě včera, že vlastně ten pán dokonce ho nějak chytil a strnul baťoch, takže a teprve potom za 2 hodiny zavolal, což je chyba. To by měl rychle, aby opravdu se... Ono chytil s noťasem v ruce, jak se s ním začal přetahovat, tak mu strhnul baťoch. Pak se vyhodili volat, to je dobré. Opravdu, policie stěžuje si, co nejdřív. Měl mu přerazit ruce a byl pokusit. A zavřel ty ovej. A co? Že mu přerazil ty ruce. Pokud mu na ulici a začal tam 2 ruce, to je jediný, čím je vylepší tyhle ty parchanty. A oni tam vlastně otevřeným oknem, jo? V noci otevřeným oknem. Ne, tam si prosím vás snad otevřeli nějakým šperhákem dveře. Ale právě to musí být místní, že ví pohyb, jak to ten barák vypadá, dokáže se Kde pohybovat. má jaký vchod a... No přesně, takže opravdu to musí být někdo místní. Jako u té Evy šel jenom do kuchyně, tam vzal prachy a odešel. To byla celá tu taky. No. Evě došel do kuchyně, takhle vzal peníze z Lenky a šel. Takže snad spoluprací snad to dokáže. Za B, vysvěcení staré hasičské zbrojnice, prosím vás, zvu vás, 4.5.
v 16 hodin bude vysvěcení, ale už ten program bude o 2 hodin. Já dám asi slovo paní Fatkový, která asi řekne k tomu víc. A tak řekněte. Já bych řekla jenom, co připravujeme. Doufáme, že to všechno klapne. Když tak nám nějaké nedostatky budete muset odpustit. Chystáme takovou malou výstavku. Myslíme si, že by bylo vhodné tak ve 2 hodiny tu výstavku otevřít a ve 4 hodiny tady přijede pan farář dlouhý z Mníšku a vysvětlil by tu kapličku. Takže nějaký program k tomu chystáme. Hasiči přislíbili taky, že se to zúčastní těch příprav, že by vystavili nějakou techniku, takže no, starou historickou stříkačku, takže mělo by to být takový slavnostní. Věžička jde teďko v nejbližších dnech na oplechování, takže věříme, že se podaří stihnout i ten zvon zavěsit, věžičku vstyčit a že tam prostě bude i ten keramický znak svatého Floriána, který nám se vyrábí v keramické dílně paní Drožové v Klínci. A doufám, že to nějak upevníme. Jestli má někdo nápad jak, tak bude to asi až to bude hotové, tak držte všichni palce, aby to vyšlo a budeme se těšit, že taky přijdete. A já ještě, takhle možná to ještě je takový hodně rozdělený, ale opravdu by se to mělo stihnout. Vevnitř bude osvětlení, to bude do 14 dnů, zítra už by se měl pokládat kabel, měl by se vlastně ten rozvaděč zprovoznit, měla by se vymalovat, měly by být už vnější omítky, mělo by to být vyštukovaný, hlavně zvonička nahoře, ten krásný zvon tam by měl a vepředu se určitě povede a věřím tomu, vlastně to samé, co je u té zvoničky vlastně naproti obecnímu úřadu, že ze spoda bude osvětlený ten vstup, vlastně ten vchod do té zvoničky a bude udělaná vlastně z dlažby, vlastně předtím bude udělaná vlastně ta dlažba mimo toho chodníku. Právě ten chodník ne, protože to bude v rámci té rekonstrukce ulici Pražský, tak se udělá vlastně i ten chodník, čili by to opravdu mělo pěkně vypadat a mělo by to teda opravdu sloužit nám všem a občanům. Mělo by to teda být i ta vzpomínka na ty naše předky z toho roku 1882. Tak to k té vlastně informaci a poslední bych vám chtěl říct. Včera se u mě stavil pan Alexandr Kopecký, což je člen, a teď snad to nezmotám, občanského sdružení Brdy ČR, žijeme lépe z Trnoví. A hrozně se mi líbilo, a bohužel to je rozdíl proti našemu sdružení, kde vyzval, nebo chtěl požádat obec, jestli teda oni, vlastně to sdružení trnovský, uklidilo, jak je cesta na Trnovo, tak uklidilo ten les po obou dvou stranách a jestli bychom my nějak nemohli kooperovat. A my jsme vlastně včera na pracovní schůzce se o tom bavili se zastupitelema a teď bych zase dal slovo paní Fatkový, protože opravdu ten nepořádek je tady v našem katastru obrovský a vlastně myslím si, že bychom to měli nějak napravit. I když, jak to dlouho vydrží, když to uklidíme, to tam ví, ale... No, oni takovýhle akce a výzvy nám právě chodí vždycky tak natěsno, že to všechno přešlo vlastně tento týden něco konce minulého týdne, tak ani jsme to pořádně nestačili vyhodnotit, ale panu Kopeckému jsme přislíbili, že teda nějakým způsobem budeme nápomocní. Je to přece jenom náš katastr, i když teda prolemuje tu silnici v Trnoví, uvažovali jsme o tom, že bychom se přidali třeba se silnicí Všenorskou, ale přišla právě taková výzva celorepubliková Uklidme Česko, která bude probíhat 17. května. A to teda já budu podrobnosti a myslím si, že by stálo za to se zapojit, protože sice je zaměřena na černé skládky, i ty u nás máme, ale nevím přesně, jak to funguje. Měli by pomoct organizacím, měli by nějaké letenky, měli by dodat i dobrovolníky, nevím, kde je seberou, a nějaké pytle, rukavice, takovéhle věci. Pokud bychom tady nelikvidovali u nás černé skládky, a to teda si ještě všechno musíme domluvit,
tak by jako nestačilo, ale bylo by to hodně, kdybychom si uklidili tu vesnici jako takovou, že jo. Kdyby si třeba každá ta organizace tady vzala část té obce, třeba, nevím, sportovci kolem hřiště, hasiči zase tady ten střed, nevím, sdružení třeba tam ten konec těch močidel, nebo jestli tam nic nemají, já nevím. Ale prostě, že bychom si tu takhle nějak rozdělili a zúčastnili se toho a udělali pro tu obec něco, aby byla čistá. Jako do pytlu dávat. Do pytlu. A nebo skládce, kde to nelepá dělat. Oni, no, tak asi možná řešili takhle, protože je tam i příslib toho, že by se domluvili nějaký výhodnější ceny u těch Já to do toho pytle ale nedáme, to jsou to, co je vlastně tadyhle, je toho víc samozřejmě. Kde myslíte? Jak je zastávka vlastně Trnová rozcestí, tady silnici, Strnoví, tak je doleva lesní cesta. Tam je prostě... Tam by to bylo 24. vlastně, no. Tam by letitej bordel, to bych chtěl opravdu vyhnat, jo. Hlavně, když neobjevíme nikde 200 pneumatik zase, tak to bude dobrý, no. Tam do už nikdy nejezdí radši. Takže by třeba Fonda s traktorem a s vlakem, no já nevím, jako zkusit to nějak řešit. Takhle, prosím vás, technicky se budeme snažit to zajistit, bude to ve zvonici, máme ještě na to čas a budeme se snažit opravdu něco udělat. Tak jenom, abyste byli informovaní. Bližší něco informace takového určitě se budou chystá. ve zvonici, to zjistíme do té doby a uvidíme to, co bychom mohli podniknout. Děkuju. Tak teď dám slovo občanům. Já bych měl ještě něco tady k tomu, co jsme si tady dneska řekli. Si tady bavíme si v podstatě k tomu bodu A, že budeme vybírat tu společnost na přípravu výběrového řízení na tu rekonstrukci Pražská. Já bych rád, kdyby jsme ještě předtím, než to zveřejnili, nebo to si udělali tam nějakou takovou oponenturu, buď naší, nebo ještě nějakou odbornou druhou, protože je to zakázka velkého rozsahu a můžeme předpokládat, že se tady sejde takový množství firem na tom, že každá chybička by se nám pak mohla vymstít v podstatě v různých odvoláních a to už to není sranda, jo. Takže než se to uveřejní, tak aby jsme tu oponenturu mohli Určitě, to i sami jako ta firma jako s tímhle souhlasí a určitě jo, takhle, má zajištění vlastně advokáty, má zajištěnou vlastně všechno, protože opravdu bez advokátů teď už to je velmi problematické. Čili opravdu mají to zajištění, proto teda i s tím, že dokážou i s tím ROPem komunikovat, připravili nám to výběrový řízení, teda tu dotaci velmi dobře, čili já spolíhám, že to bude i teda na toho zhotovitele a že to všechno se stihne do toho koncertu. Ale děkuji za to, se do toho mohli podívat, protože tady při té mateřské školce tam byly takové prostě věci, které se daly pojmout druhým způsobem a tak, aby jsme se tomu... Dobře, určitě, to nebude třeba. Tak, občané, máte vy k tomu něco? Pan Malý? Já bych se chtěl zeptat, jestli s křížkem po funuse, teď jsem zaskočený skutečností, že tady teda končí 1. květnu krám, obchod. Vím, že to je soukromý, vím, že teď už zpětně vím i, jak ta geneze vznikla, nicméně. Chtěl jsem se zeptat, jak to bylo formálně, kdy to bylo vyřešení, kdy jsme nemohli dát připomínky, jak to vznikla ta geneze toho a jestli by se s tím nedalo zpětně něco provést, aby alespoň část podmínečně, nějaká část toho prodeje zůstala zachována. Tohle to bylo, my jsme zastupitelstvo, teď vám neřeknu přesně, které to bylo, a bylo to v roce 2010. 2010 my jsme projednávali vlastně změnu obchodu na pekárnu. Podotýkám, ten obchod je v soukromých rukou, my to nemůžeme nějak ovlivnit, jenom paní Kordánová, majitelka, nám vlastně slíbila, není to nic písemně, že ten obchod vlastně zachová. Nebo zachová v menším, že bude pečivo a plus teda ty základní potraviny. My když jsme právě jednali, že bychom koupili vlastně restaurace Ovastermana, tak jsme počítali, že tam vlastně i zřídíme obchod. Takhle jsem vlastně jednal i s paní Vaňkovou a to právě chci říct, že vlastně tím, že jsme nekoupili tento objekt, tak se vlastně těch věcí strašně moc zmařilo. A jedním je vlastně i ten obchod.
Čili teď máš stavební povolení a je to nevratný. Tam jedině můžeme požadovat, aby teda vlastně ten obchod v menším rozsahu se zachoval. Problém je, že obchod v tomto, tak jak je prakticky úplně prodělečný, že to nikdo nechce provozovat. Byla možnost vlastně to koupit, nebo možná tomu někdo mohl a udělat z toho obchod, ale znova říkám, je to prodělečný. Proto taky vlastně ta majitelka z toho dělá tu pekárnu. Podle mě jiná šance není, než vlastně zkusit se s ním domluvit, tak jak slíbila, že ten obchod menším, protože tam by měla být obchod s cukrovinkama, s pečivem a že by tam ty základní suroviny mohly být. Nic víc tomu nemůžu říct. V roce 2010 jsme to odsouhlasili, bez připomínek. Nicméně, pokud jsou věci, budete nějak jednat, jestli nám dáte vědět, aby jsme o tom mohli. Můžou, určitě. Teď je schválený stavební povolení. Důležitý je, že všichni občané kolem vlastně s tím souhlasejí, čili není vlastně co řešit s tím dál. Tak. Máte ještě někdo něco, paní My se Znerová? chceme zeptat na řešení dopravní situace u školky. Takhle, prosím vás. Tam je vlastně to důležité, já už jsem mluvil s paní Čekovou, jsem ji informoval. Vlastně ten zhotovitel, který teď dneska byl vybrán, musí vypracovat projektovou dokumentaci. Na základě té projektové dokumentace vy vlastně budete oslovení, vy se k tomu vyjádříte právě k té dopravní situaci. Chápu, a to byl vlastně ten i požadavek paní Čejkový, že ta ulice je tam velmi úzká, hlavně u paní Vítkový, že tam s tím je problém, čili ano, budeme to řešit tak, aby vy jste s tím souhlasili. To je podmínka. Proto jsme vás ještě teď ani neoslovili, protože zaprvé jsme vůbec nevěděli, že toho zhotovitele schválíme. Teď už víme, že ten zhotovitel je, předloží, vypracuje projektovou dokumentaci, kde bude právě řešení i tohleto, ta dopravní situace. A jsou různé možnosti, jak to udělat, aby tam byl teda co nejmenší provoz. To chápu a musíme společnýma silama tohle vyřešit. A to vám slibujeme. Že jste mluvil o parkovišti, tak to nevím, jestli je počítání z parkoviště. Jsou tam místa parkovací, ale zase vlastně musíme se dohodnout tak, aby ty místa tam budou, ale jenom pro tu školku. Teď je otázka, jestli se to bude dodržovat, to dáváte. Souhlasím. Čili musíme tohle vlastně aspoň já to tak chápu, že když ta školka tam bude, musí ty parkovací místa tam být. Ale může se to označit, může se to prostě těch možností, že jenom to bude pro ty, kdo tam poveze ty děti. To se může omezit. Parkovali před školkou, já jsem vodil dítě 100 metrů do školky, ale měl se s tím problém. Na Pražské ulici je mraky parkovacích No, míst. právě. Když tam bude parkovat učitelka, tak jako jasně, celý den tam zaparkuje. To beru, ale aby vozili rodiče, pustou ulicí, svoje děti a točili se tam kolem vás, to už je nesmysl. Víte sami, jak to vypadá u pošty, že jo? Prostě to je jako celá Pražská je prázdná a učitelů před vchodem stojí auta, jo? Tak to jako, to je důkaz toho, jak lidi jako se chovají, mají parkovací místo po 20 metrů vedle. A tohle si myslím, že musíme vyřešit, protože jako řešitelný to je a myslím si, že lidi se rádi projdou ten kousek. Protože proč by se neprošli? A ještě jsem se chtěla zeptat, Já bych se chtěl zeptat, v tom projektu počítáno s tím, že se udělá rekonstrukce té cesty, nebo tam bude ten pražský takodrom? To teda zatím uvidíme všechno, jak to bude od těch financí. tam jako když je opravdu sucho, tak jako když projede auto, tak je to strašně prašně. Takže se nebudu představit, já jsem dostala informaci, že je tam asi 25 míst pro děti. A že počítám teda, že asi 15 by tak mohlo jako obsadit děti z okolních vesnic. Takže předpokládám, že budou všichni jezdit autem. No, to si myslím, že jako určitě z těch okolních. A z obce těch dětí. No tady je právě problém, že ty rodiče už ty děti odhlásili. No, to bych taky předpokládala. Řešit, kdo bude jezdit a kdo ne, prostě všichni přijdou autem, tam co dítě přivezou a teď je otázka, kde to dítě vyndají a vystoupí a někam budou. Takže aby se točili na té šotolině před váma, by přijel nesmysl. Jo, takže nějakým způsobem to
třeba nesmysl, To ale zajistíme, Já myslím, že každý, kdo z nás měl nebo má, tak ví, jak to funguje. Já můžu říct situaci ze Zbraslavy, kde je, myslím si, každý den, skoro každý den policajt do té školy a přesto tam všichni zatračí dopravu, byť je tam zákaz vjezdu. Takže jsem ochoten se teď vsadit, promiňte ten výraz, že bude celá naše ta zadní cesta ucpaná autama a budou tam na sebe ty rodiče akorát když tam dáme takový ty hřebíky. Ne, to chce podle mě řešit velmi jednoduše a to je prostě tam vůbec nedá, a tam zákaz vjezdu a vůbec žádný. Já se tady dostatek a skutečně jako těch pár metrů, i z hlediska bezpečnosti, naše děti se tam běžně pohybují. Já si nedokážu představit, že tam někdo vítne do té ulice, do té nepřední zatáčky a to dítě prostě sundá. To je jenom otázka času, jestli se neštěstí. Roce na výjimku, jako. No. Určitě. Ale říkám, tohle řešme, až bude ta projektová. Co se budu dělat, budu couvat zpátky, abych radši fakt to nechal na pražské. Já si myslím, že přesně tak, že to mělo 100% je to prostě opravdu nechat uzavřený a já nevím, jestli dát nějakou zábranu nebo závodu, aby to skutečně bylo průjezdní jenom pro záchranku, hasiče, zásobování do té školky. tam bude jezdit každý den auto s obědama a bude tam jezdit nějaká obsluha, která, nevím, bude tam prádlo a takovéhle věci, které se budou dít mimo, takže jako... Abych navrhoval zřídit městskou policii a bude plná kasička, protože tam Já si myslím, že tady, kdyby se jenom dole, když jsme u té policie vybíralo za rychlej průjezd po Pražský, to je příšerný. To je strašné. První část je katastrofa. A tam nechytaj. A tam nepomohl ani ten retarder, který tam je. Ten tam prostě ani na jeho straně. To dá, ale tam lítá jak přejel popadá, 60 se dá přejezd možná, no. To víc ne. Pro větší auta to není problém. Pro větší auta to není problém. A motorky to samý. Prostě ty to vemou středem motorky, je to nezajímá. Že? To je tam prosviští a je to jedno. Zeptám se, když jsme u dopravy, proč nemá obec to, co má prakticky každá vesnice tady kolem, aspoň to měření rychlosti, anebo případně i semafor se signalizací jako stopkou. To jsme uvažovali o tom a vlastně zase je to s tou rekonstrukcí, protože to je s tím spojený, jestli vlastně, nebo takhle to chci říct, mělo by být, jak je to náměstíčko, jak je stará hasičská zvonice, tam by to mělo být navýšený, že tam by měl být takový jako přirozený retardér. No, jestli tohle pomůže, já si myslím, že pomalu. To je směrem na stranu, ale největší problém je směrem do všeho, protože tam vlastně ano. Ale nejsou špatný ty červený. No, je to to hodí červenou a máte smůlu, že? Jo. Takže stačí 3 semafory, které dají červenou. A souvisí to vlastně zase s tou školkou, protože ta školka bude určitě využívat to dětské hřiště. Tam vlastně jak máme. A tam si myslím, že ten překlad, tam právě musí být něco takového, právě ten semafor, aby teda vlastně ty děti, i když teď to bude oplocený, aby neutekly z toho dětského hřiště. Čili určitě tohle se musí řešit. Ty části a snad ty řidiče prostě... Takhle, ono ty červený zpotravují. Oni to mají vlastně vodoměřicí všude kolem. Když člověk opravdu jede 70, tak to hodí červenou. Můžu k tomu ještě něco? Můžu? Ano, já pracuji v Dolních Břežanech, kde ta červená je, přímo před mou prací. A můžu ze svých vlastních zkušeností říct, že místní červenou projíždějí, protože vědí, že ta červená je tam jenom kvůli tomu, aby je to zastavilo. Nikdo to nerespektuje. Podle mýho zrovna červená... Ale červená je skoro na papíry. Tak, ale nikdo to nerespektuje a myslím si, že jsou to vyhozené peníze. Policie tady stojí na stopce, ale rychlost neměřili, to jsem nikdy nezažil. Já vždycky taky jedu opravdu 50, aby to nedalo červenou. Takže prostě 90% lidí to bude dodržovat a těch 10% prosím, že je o papíře. Já musel někdo chytit. Ty policajti stojí tady před hasičem a alkohol v 10 večer, což je polibí. Ale to, že tady prostě ráno jezdí všenoráci do Prahy a odpoledne z Prahy a ta vesnice pod Pražský je prostě Oni jedou tím průjezd nebyl. No, jedou. Se všeho jedou všichni rovní. Málo kdo zahne za mostem a jede na dálnici. Já bydlím tady těsně vedle hasičárny, takže jako můžu přisáhnout. A jako jestli jdou 50, tak si mám lidská královna. Ne, ale i to měření, oni měří právě, když se jezdí dolů na Všenoré, oni by jaké občas mohli stát, když se jede nahoru. Musíme to znovu. A častějc. A hlavně tam o půlnoci vyjedou 3 auta, že jo? Když je provoz trošku, protože jezdí taky tam hrozný. Což je tam chytají říkají, to takový, že a to perno. A vlastně to nezajímá, jako alkohol jezdí, jo. Jenže zase, když pak slyšíte ty policajty, že oni, aby
prostě, a fakt tak to je, že tenhle ten měřič rychlosti jsou 2 a teď nepřeháním, myslím, nebo maximálně 3 na Prahu západ. A takových obcí vlastně jako jsme Dobře, ale dobře, tak nemusí měřit rychlosti. Stačí půl je zakázán. Jak tady to slyším. právě, To je málo. Zákaz vjezdů. Kolik je bude zakázán? Proč se může být zákaz vjezdu s dodatkovou tabulou, která povolí jenom místním a autobusům a tím to končí? To je zakázané docela bez zubů, teda. Nemá smysl, ten bude zakázané. To tam člověk zastaví bezdůvodně a rozjede se a v tu chvíli neprojel. Vůbec ne, on může jet až motoristům. No ale, Tady zastaví. no ale jasně, ale jako se zastaví bez jakýhokoliv Ale když tam bude zákaz vjezdu s dodatkovou tabulí pro místní povolený a pro autobusy, tam nemá co dělat. Ano. Takže všichni, kteří mají pražskou značku, mají smůlu. prosím vás, ale zase problém je, že tohle to nezvládá policie, tohle jsme usilovali. A to je ten Kucourkov, že vlastně ještě k té policii je absurdní, že ty policajti, aby nemají služební mobil, oni mají svůj soukromý a kupujou si vlastně svoji vlastně kartu do toho. Takže je to celý vlastně, jak ten stát vlastně hospodaří. Dobře, no tak když nebudou schvalovat zákaz vjezdu, tak prosím, ať se domluví na to, že tady budou dělat přesně kontrolu. Když nesouhlasí s tím, tak nám zajistěte to, aby tady se to zajistilo. Určitě zkusíme. Celá ta debata na té obrovské délce té pražské ulice se počítá. A tím myslím nějaký rozumnější, než ty, co strašně drnce a obtěžují všechny, co bydlejí okolo. Teď vám to neřeknu. Jak mi z toho vychází, že nějak policie nemůže nic v tomto státě? Může to tak? Když si vojáci kupují samé boty, uniformy, Ale vesty, to je ztráta času. policajti taky jako. To se nebudeme Můžu mít ještě bavit. jeden dotaz k věci. Když se pro ně asi malý. Tak hele, když už jsme o tomhle, pan starosta hlásí, že vykrádají baráky, že se tady motají typéři přes den a policie nemůže nic. Smešeme to. Co by s ním dělal? Tady vykrádají baráky, jediná reakce na to, že se hlásí do zase. Že se aspoň hlásí. Co mají dělat policajti? Který jde kolem a neví se jim. Prostě až ti vleze někdo na zahradu. Zavolají policajty, puslají zavolají něco víc. Proboha, co můžou dělat policajti? Pan starosta, já, pan Tymy, když tady někdo je v ulici, si nelíbí, tak ji založ. Tak ji založ. A zkus, prostě, až se nelíbí, tak to zastřel ty ulice. To se ti líbí, já za mě. Pan Čejka si nebude líbit zastřelovat. Protože jak poznáš někoho, kdo nedá do baráku? Nijak. Tak tě poprosím, abyste vyhlásili, že se tady pohybují ty péři, když mluvíš o tom, že mi ten typéř... My jsme hlásili, se vykládají baráky, tak se vykládají. Tak ale upozorněte na to, že jsou tady ty péři. Ona nikdo neřekl. Tak jak je poznáte? Poznáte typéra. Leze, chodí takhle v oblí, neleze na zahradu, já jim až k baráku. Tady drahý. Až k baráku. A proč si nechytal límec? No, když nic Když ti vleze na barák. Když nic nedělá, a třeba ta policie, když nic nedělá, jo? A oni můžou. Tady chodí spousta turistů a poznáš mi. Já si myslím, že paní zamluvila. Já si myslím, že bych to ukončil, poděkoval vám. Já mám ještě dotaz. Prosím. Tak jestli můžu ještě se vrátit k té školce. Já oceňuju to, že se zastupitelstvo stará o školku a za sebe, za sdružení, stejně jako Honza a všichni tady ostatní, můžu maminkám tady říct, že my všichni jsme pro tu školku, ta už měla být už dávno. Je škoda, že je to až teď. O to víc je to škoda, protože v příštím roce tady ta vláda garantovala, je to prostě článek 31. března v Hospodářských novinách, můžete si ho najít, já ho mám tady, můžu vám dát k dispozici. Na příští rok budou odřízeny 2 speciální fondy, 2 miliardy korun speciálně pro obecní školky v příměstských oblastech, což je jíloviště, typický příjemce takovéto dotace, plus další dotace bude ještě řízená z Evropské unie, mimo roku, mimo to, na co dostalo jíloviště dotaci na Pražskou. To znamená, budou 3 nové fondy, které budou, si to přečtou maminky, ze kterých by bylo možné čerpat
dotaci na tu školku a pokud se ta školka postaví teď, tak se ta dotace samozřejmě neužije. Je to škoda v tom, že je to záměr, který bude trvat rok, dva, pokud si na tu dotaci nesáhneme, protože to se jedná jenom o školky, o nic jiného. Nejde ta dotace použít na žádný jiný účel. A pokud si tu školku teda zaplatíme ze svého, tak na tu dotaci nedosáhneme a ty cesty prostě se neopraví. Protože, jak tady říkal pan Černý, 800 000, který se můžou dávat investičně ročně z rozpočtu, v době, kdy se pořizoval play, dneska už je to 1,5 milionu, až 1,2–1,5 milionu. Já se omlouvám, já jsem ekonom, já trošku přepočítám na čísla, ale prostě ty čísla jsou důležitý. Čili ta možnost obce je ročně investovat nějakých 1,2–1,5 milionu. Což je docela dost, bych řekl, protože když se splatí plyn, tak ta možnost prostě něco dalšího postavit bude. A pokud se vezmou 3 miliony jako úvěr, tak chci teda jenom upozornit pana starostu, že za to zaplatí minimálně 600 000, spíš 800 na těch úrocích, nevím, kam přišel na 300, to prostě nesmysl. 150 říká pan starosta. To je prostě absolutní nesmysl. Jo. Já myslím za těch 5 let. Za těch 5 let se zaplatí minimálně 600 000, spíš 800. To víte. To víte. Jako, asi banka má nepůjčí po 5%. Já jsem předpokládala, že jsou 150 ročně, to mě ani nenapadlo uvažovat o ničem jiném. No, tak možná se zeptáme pana starosty. Můžu já k tomu technicky mohl bych to zase, nechte nás domluvit. A vzhledem k tomu, že byla obec teď úspěšná s tou dotací z roku, což mě připadá úžasný, k tomu gratuluju a líbí se mi to, tak si myslím, že i ta šance na dotaci z těchto 3 nových fondů, které budou speciálně, říkám, určený pouze pro školky, pro nic jiného, je hodně velká. A ta šance je tam velká. Čili říkám, je škoda, že se to teď vynulo s tím jedním rokem, který by zbýval na to, aby se na tu dotaci opět sáhla. Nemyslím si, že nové zastupitelstvo, tak jak to tady černě líčil pan starosta, bude rok se rozkoukávat. Já si myslím, že nové zastupitelstvo musí okamžitě nastartovat svoji činnost a okamžitě začít makat. To prostě jako bohužel jinak nejde. A ne půl roku předtím, než jsou volby. To si taky nemyslím. Jako to není to správný, jako co by mělo být. Jo. A pak jsem se ještě chtěl zeptat, čím bude obec ručit za ten úvěr? Tou budovou. Prosím? Tou budovou. Učí nám to na tu budovu. Jinak, co se týká jakoby té koncepce, že to je montovaná stavba, výborná koncepce, líbí se mi, a to i proto, že tato dotace, která vlastně je určená speciálně na ty školky, počítá s tím, na rozdíl od ROPu, že ta budova nebude muset sloužit pouze pro účely školky, těch 5 let, který stanovuje ROP, ale že pokud se prostě změní ten poměr, protože teď si bavíme o nárůstu dětí, které jsou 2–3 roky a pak může být ten nárůst menší, tak umožňuje přebudovat vlastně tu školu na jiný účel, na jakýkoliv jiný, na klub důchodců, na prostě cokoliv, co obec si vzpomene a nemusí dodržet prostě ten účel jako ty školky, tak jako kdyby se ta dotace získala v roku. Takže jenom to jsem chtěl říct tomu jako takový věcný poznámky. Můžu ještě věcný, takže za prvé plyn, už je splacený. A teď já vím, No, vy jste říkal, že vy platíte plyn nebo splatíte? Ne, já jsem říkal, až se splatí plyn, ano, a to by se splatilo. Tak je tady investiční rámec 1,5 plyn je splacen, ten už je splacen. Ano. To je věc A. Věc B, školka. Proč nebyla dřív? My jsme se na tu školku snažili našetřit peníze, proto ta školka nebyla dřív. Věc C. Maminky možná nebude zajímat, že příští rok, až jim bude ten 15, bude nějaká dotace. Možná třeba ta vláda, která ta řekla, že dotace budou, třeba to zaplatí zpětně. My nemáme ještě ani projektovou dokumentaci, my nemáme s čím někam jít. Já doufám, že bude projektová dokumentace, bude nějaká cena. Třeba se, říkám, nejsem ekonom, třeba se bude dát něco pro tu školku. No, určitě ne, říkáte vy. Ano, já říkám, možná to bude. Já si říkám, že maminky nezajímá, teď je děti v září do školky. Že bohužel prostě ještě budeme čekat 2–3 roky, než se vláda zpamatuje a něco vyhlásí.
proklamace byly, když prostě po volbách, což bylo někdy, vstupovali ty volby a křičeli, jak budou ty školky. Máme tady květen, zatím nic není. Říkají, budou školky, budeme je podporovat. Prima, ale kdy to začne? Jo? Takže my na to teďka nějakým způsobem máme. Možná se ani nezadlužíme, protože jsme se na to našetřili. Já už jsem to říkal minule. Jo? Každý sedlák napřed šetří, pak rozdává. Neberte to jako populismus před volbama. Jo? Mě už to rozčiluje. A víceméně, já už jsem nechtěl do toho zastupitelstva už chodit, ale díky vašemu postoji, vašeho sdružení, tak já budu opravdu kandidovat znova. Protože mě opravdu to trošku irituje a mrzí. Já bych rád spolupracoval s každým, kdo prostě dává rozumný návrhy, kdo prostě hází klacky pod nohy a nesnaží se spolupracovat, tak prostě s tím spolupracovat nechci. A říkám, je to před volbama, ale opravdu do toho půjdu znova. Lidi mě třeba nezvolejí, asi ne. Ale vy jste mě přesvědčili, abych do toho šel znova. Musím vás zeptat, pane Čene, vy jste byl předsedou té komise, která vybírala tu školku. Můžu se zeptat, to je zase dotaz, který zprostředkovám, protože paní Ivana tady není, ale proč jste ji nepozval na to jednání? Ne. No tak bylo nějaké vyhodnocení nabídek? Bylo první vyhodnocení nabídek, bylo. Takže další paní Ingeborg Ruková byla. Dali se pořadí nabídek. Od 1 do 4, přičemž jednu jsme vyřadili, protože nesplnila zadání. A potom jsme, když jste přijel pozdě, já jsem to vysvětloval. Potom jsme vlastně žádali, protože všechny ty firmy, to možná neposlouchal, potom ty 3 firmy, které vlastně nám řekli, že souhlasí s zadávací podmínkama. A byli pohodlení 1, 2, 3, ne, to jsme dělali všichni. A paní Douková u toho nebyla? Nebyla. My jsme byla tam jenom jednou. Ano, a my jsme dali doporučení zastupitelství, ať ještě si zjistí, co ty firmy tím vlastně mysleli. Zastupitelstvo, nebo pan starosta, napsal dopis firmám. Všechny firmy, já ne, to doporučení dělá paní Doubková. Psali to spolu, tady mám svědka, svědkyni. Psala to sama si rukou. Jestli spolu nekomunikujete. Ano, 3 firmy splnily a doporučení 1, 2, 3. Tak já nevím, tak já to přečtu, co napsala, já to nechci jako napsala to, protože je někde. Takhle je technická, co psala paní Doubková, mě nezajímá. To jsem psal já pod jejím vedením, diktovali tam Fantiny, paní Doubková, já jsem to zapsal. Ale můžete to přečíst? Můžete. Takže jak mohla schválit hodnotící komise dodavatel mateřské školky, když neměla k dispozici požadované doplnění podkladů uchazečů? Nedostala jsem je ani poštou, ani mailem, ani telefonem, ani výzvu k další zkusce hodnotící komise. To jenom čtu, jako já teď na mě se nezlobte. Hodnotící komise zasedla a schválila pořadí nabídek. Hodnotícím kritériem byla cena. My jsme jenom si nebyli jistí jako komise, jestli opravdu v té ceně je úplně všechno. Tudíž jsme je vyzvali, oni mají napsat, ano, je tam všechno. Ale podle mě jsme nehodnotili ani formální stránku těch nabídek. Ale hodnotili. Hodně pečlivě. Možná, já nevím, zkuste se popovědět s paní Doubkovou, já asi příště, až bude na hodnotící komise, tak to budeme nahrávat. Protože opravdu hodnotili jsme jak doklady, cenu, smlouvy, všechno. My jsme přišli na to, že třeba, a nebylo to v zadání, že prostě nějaká firma tam dala navíc pohled na tu školku. Nebyla tam ta střecha v tom pohledu, protože to bylo vyloženě prostě vzatý z nějakých jejich prostě propagačních materiálů. Tudíž jsme se zeptali, jestli to fakt myslí vážně s tou střechou nebo takhle. Tak jsme radši všechny firmy vyzvali, ať nám řeknou, jen namalují, jak to bude vypadat. A firma, která vlastně byla naštěstí nejdražší, tak nám tu střechu namalovala zase. Jo? Takže oni vlastně tím jakoby to zadání obce nesplnili, ale to už není věc na komisi. Prostě komise rozhodla pořadí nabídek, doporučila 1, 2, 3 a 1 vyřadit. Tím skončila éra komise. No ale proč, já jsem si myslel, že ona sformulovala ty dotazy, tak proč jste jí ty odpovědi nepřeposlali mailem aspoň? Ty odpovědi. To byla věc, co přeslala. Ona sformuluje nějaké dotazy a ona se nedozví ani ty odpovědi. My jsme doporučili,
Zastupitelstvo. Ale se tam proč nedostala? My jsme doporučili zastupitelstvu, aby si pro svoje rozhodnutí. Výstava školky je schválena? Ne, tady už je to... Je, nebo není? Schválovali jste to. Tak na co jsou ty dotazy, co nás s tím to jestli to Sdružení si myslí, že vyhrajou, no tak to potom tímhle způsobem asi ne. Dovolte nám, to stačí, Pane inženýre, takhle, aby jsme si to řekli. Ne, proto já jsem říkal, já protože dva slova, jestli nebají. Budu rád, když tam budeš. Budu rád, když tam budete všichni. Doporučili jsme zastupitelstvu, který bude rozhodovat, aby si nechalo předložit ještě tyto... Ale zastupitelstvo ne komise. Ale ne už hodnotící komise. Takže to bylo určeno zastupitelstvu. To bylo, tak, to bylo... Tak to jste měli na začátku, já jsem nevěděl. No, tak jenom chyba v komunikaci. Můžu se zeptat, já když se rozejdeme, my jsme vám nabízeli odborníky do eventuální výběrové komise pro ten úvěr, vy jste nám neodpověděli. Protože takhle, já bych se zeptal pana starosty, já mluvím s panem starostou. A děkuji vám. Já jsem mluvil se všema, když jste říkal vy. Pane starosto, jste nám neodpověděl, ale to nemusíte odpovídat pro Boha. Já tady, paní, promiňte, jak se jmenujete? Stefanová. Paní Stefanová dala zajímavou otázku, která by i mě zajímala, tedy odpověď na otázku. Zda těch 150 000 nebo ten limit těch nákladů na ten investiční úvěr, který vám povoluje to, jak si provést samotnému jako z titulu funkce starosty, jsou náklady, které se týkají jednoho roku úvěru nebo celého úvěru, celého dobu života úvěru. Celého úvěru, dobře. Tak v tom případě skutečně těch 150 000, pokud si požádáte o 3 miliony na 5 let, překročíte mnohonásobně. A proto jsme vám nabízeli, já jenom, to je jednoduchý výpočet, proto jsme vám nabízeli, vracím se k tomu zpátky, nabízeli jsme se vám jako odborníci, vy jste nám ani neodpověděli. Pan Černý tady na začátku říkal, že nás vyzývá ke spolupráci. Já bych jenom, Pan Černý na začátku řekl, že nás vyzývá ke spolupráci a my tu spolupráci nabízíme a nejsme vůbec vítáni. Pokud ta spolupráce je v oblasti třeba té výběrové komise, která už dělá, tak si od ní můžeme myslet, co je. Ale dobře. To vše. Tak, a teďka, jestli já se vám děkuju, že jste dal ten dotaz, to bylo úplně v pořádku. A teď je to odpověděné. Teďka, jestli můžu já. Já jsem tady minule poděkoval paní inženýrce Dubkové, že se zúčastnila té komise, že nám vlastně pomohla. Já jsem tu spolupráci vítal. A to byla věc jedna. Potom jsme tady měli minulé schvál ten úvěr. Ale protože nebyla vybrána firma na tu školku, nevěděli jsme, jestli bude dotace na tu Pražskou, tak jsme to zrušili ten bod. No, tudíž vlastně to, že jste nabízeli spolupráci, jsme vlastně jakoby zrušili i s tím bodem. Samozřejmě tohleto je prostě nějaký, jak jsem říkal, výběrové řízení, ale říkáme tomu průzkum trhu, co nám jsou vůbec ty firmy schopné nabídnout. Jo. A my jsme ani nebyli zatím, jsme jako nějakou komisi výběrovou nebo něco na ty úvěry zatím prostě neřešili. Jo. Uvidíme, co nám pošlou, a pak samozřejmě by byla dobrá spolupráce, protože, jak říkal pan inženýr Dlouhý, je ekonom, vidí do toho třeba líp než já, protože já jsem geolog, a samozřejmě prostě bude vidět třeba někde nějaký problém. Takže určitě prostě, až se tady sejdou nějaké nabídky a vůbec si třeba řekneme, potřebujeme ten úvěr, nepotřebujeme ten úvěr, bude nějaké vyjednávání s těma bankama, tak samozřejmě asi tuto nabídku využijeme. Já jako se nebrání ničemu. Tak jsem se chtěl ještě zeptat pana starosty, jestli to teda, nevím, já se ptám, ale to má asi zjištěno, že lze kombinovat dotaci na ulici s dotací na školku, která nebyla součástí té dotace, jako by z té žádosti? No tak vy jste říkal, když za 25 milionů něco zbyde, tak se to použije na školku. Ne, spolučást. Jo, z těch 7 milionů. Tak tomu jsem nerozuměl. Vemte si, že lidé počítají podle kursu, že jo, takže prostě oni to počítají podle... Takže z toho obecního, ne z toho dotačního. No, jasně.
No to právě, to tady asi nebylo. Bylo by to samozřejmě příjemný, ale to... A já mám jenom jednu věc. Já jsem byla, nevím, když jsem se účastnila přesně prvního zasedání zastupitelstva. Mrzí mě, že byste tady teď shodně všichni řekli, jak Sdružení občanů je proto tady zřídit školku. Nevím, jak se jmenovala ta paní, byla tady paní Angelika Douchová, byl jste tady vy a paní. Tak z jejich úst jsem se na konci zasedání zastupitelstva dozvěděla během toho, že jsem naivní a hloupá. Tak na konci zasedání bouchla pěstí do stolu a řekla mi, a stejně tady tu školku mít nebudete. Tak nevím, jak si mám teď vyložit vaše slova, že jste proto, aby tady školka byla. To jsem říkal já. Ne, bylo říkala to paní. Ne, paní, která byla s vámi, byla tady Inženýrka Douchová, vy a nevím jméno. Pojďme se bavit o těch, co jsme tady. A za nás zadlužení. Já děkuji moc krát za tuhle připomínku. Já bych ukončil určitě vaši nabídku na spolupráci, určitě využijem. Přeju vám hezký večer. Já mám ještě faktickou poznámku. Ty jsi hlásil ty zlodějny. Ale to řekni, jako ty máš špatně, jo. Takže bych rád, že před měsícem jsem na své zahradě před okny, protože mám trvale otevřený dveře, vrata, teda ne dveře, vrata, natrapíroval mladou ženu, která někam nepospíchala, bude si tam nějaký větvičky a když jsem se jí zeptal, co tam dělá, tak mi odpověděla, že si myslela, že je to nějaký park a že teda si spletla cestu. Ale evidentně si nespletla cestu, mně to došlo teprve teďko, teda co to hlásíš ty. To jsou typéři, prostě. To samý se stalo Pepovi Pruškovi, tomu vlez chlap na zahradu a řekl, že hledáš mídy. Jo. No mě neřekla, že si ale opravdu varuj klidně to rozlač znova. Počkej, no ne, tak měli byste to zaprvé. Ta ženská evidentně nikam nepospíchala. Rozdíl mezi tatařema kolem jdoucíma, jak tady říkal pan Kovařík, je ten, že někdo, když jde rychle, tak je to evidentní, že to typař asi nebude, ale když vám někdo leze, nebo chodí asi hodně pomalu okolo, ty typaři tady jsou procesy. Tak se lidi všímají, to opravdu jako. Ne, ale tak na formu hláší do hlasu. No ne, tak upozornit na to, že se po obci pohybují typaři. No a začneš pomalu a někdo tě typne. No dobře, takže policie nemůže nic a všímat si teda taky nikdo nebude. Máme foťáky po chvílách, že až nám příště někdo může na formulen prosím tě hlášení a pošli ho, Karlovi. Neděláš si z toho srandu. Nedělám, jako myslím si úplně vážně. Tady jsou pořád nějaký připomínky. Pořád, tak prostě naformuluj, co má starosta vyhlásit. Starosta by si upozornil, že po obci se pohybují ty jako, ať si lelůstící, teda kdo čumí a nejde rychle, tak je divnej, ne? Třeba je nemocnej. Ne, tak jako jak to má vyhlásit, no. No, když může pan starosta hlásit, že si lidi mají zamykat, tak bych vyhlásil, že si lidi by měli všímat. Ale ještě nevidí, kteří pomalu. Já si to prdel nedělá tady, já to mám vyhlásit. Jak to máme hlásit, tak máme poradit, pane Černý. Já vám poradím, jak to teda může nahlásit. Může klidně pan starosta říct, nelze vyloučit, vážení občané, nelze vyloučit, že v obci se nám pohybují lidé, kteří si mohou eventuálně typovat možnosti krádeží. A to může být třeba i a to je z právního hlediska v pořádku. A to může být i tím, že všímejte si těchto lidí, všímejte si těchto lidí, upozorňujte na ně a buďte ostražití. A to stačí. To stačí. Zamykáme si všichni, pane starosto, baráky. Zamykáme si všichni. To by mělo být na policii, když už jsme toho, co chceme. Ty policajti na to. Děkujeme.